Čau, tady Dan Miller a Matěj Sedlák, rád by... Já nejsem Matěj, ty pičo. Představíš se sám, jo? Ne, řekneš to si. Tabu klidně, vole, takže. Ahoj, tady Dan Miller a Matěj Martin Sedlák. Jsme tady v údolí oddechu a připravili jsme si pro vás exhibiční show pod jménem Bastard Bastard. Jenom zopakuju 6.6. Bastard Bastard v údolí oddechu, vole. Natáčíš to, doufám. Takže jak řekl Dan, 6.6. údolí oddechu Bastard Bastards. Pivka, klobásky, parádní ježdění, i v lese na Hitlerce, kde jsou trailsy a vidíme se tam. Pěkný holky, co ví.